Jestli mohu, já bych se každý... Já jsem to taky tak ani nemyslel, že jsem je řídil, kdo veme ten krompažáry nebo kdo veme dělovat. Pane starosto, jestli mohu, určitě nemá cenu a myslím, že ani tady není cílem toho zastupitelstva rozebírat jednotlivosti a rozebírat některé věci. Já osobně prostě říkám, že jste odváděl dobrou práci, že jste poctivě pracoval, neprovedl jste něco závažného, ale opět, a občanům bych chtěl říci, já nejsem povinen zdůvodňovat něco. Já jsem prostě zastupitel, který dostal vůli a já mám povinnost vůči svým voličům volit to nejlepšího starostu nebo volit to nejlepší řešení, které je pro obec. A v dané chvíli prostě si myslím, že pan starosta odvedl svoji práci a že je mým svatým právem prostě zvolit nebo případně rozhodnout se o nějakém řešení. A není to o nějakých jednotlivostech, o nějakých konkrétních věcech. Je každého věc. Že tě přerušuju. Je to doslovně vaše slova dvojíme menší zlo. Jeden starosta za 2 radní. Tak to byly vaše slova. A se postavili do role, že na ně není náhrada. Na starostu náhrada je. Protože už tu náhradu máte třeba už na několika místech nebo na jedno místo. Já už se k tomu nechci vyjadřovat. Já jsem řekl vše, co jsem chtěl říct. Jestli, jak jsem říkal, jestli se teď rozhodnete, jak se rozhodnete, jestli budete volit tak jak nějaké seskupení, nechci říct, které se mi na pusu nějaké, ale to se tady nehodí. Takže jestli uděláte seskupení, nebo budete hlasovat. Proto i Anička, i Lida má pravdu. Já říkám, i když jsme to vyhrotili nebo se to vyhrotilo do maxima, já si umím představit i pokračování dál. Udělat tlustou čáru jít dál, i toto si můžu představit. Jestli si to umí představit ti druzí, já nevím, ale je to jaksi problém nedělá. Je to sice takové hrozné, ale i to bych uměl spolknout a říct si, chlapi, udělali jsme něco, jedeme dál. Tak jak jsem si to celou tu dobu, jak se mě ptal, proč, a já jsem ti říkal, já jsem na radu jako takovou neřekl nikdy půl slova. Pořád jsem tvrdil, že makáme jak šrouby. A taky jsem si myslel, že to jednová demise, že byla i z toho titulu takového nějakého přepracování. Potom jsem bohužel musel změnit názor, protože jak jsem dostal ty informace, které jsem si musel vydedukovat z těch střípků, které jsem bohužel dostal, protože jak říkám, do dneška vlastně obvinění nemám. Až teprve teď na zastupitelstvu se dozvídám, že jsem pochybil z nějakých důvodů, které, jak říkám, můžete si do toho říct, jak chcete a vždycky to toho starostu. Takže já už jsem řekl svoje. Končím. Já bych chtěla jenom říct, abyste si uvědomili, že mu opravdu ublížíte na zdraví. Jako manželka bývalého starosty, to teda potvrzuji, abyste si to uvědomili. O moje zdraví to už nejde. Takže, jestli nemáte nikdo nic, prosím. Jestli ještě máte vy. Jestli vám to nevadí, jestli se můžu zeptat. Samozřejmě, všichni se můžete zeptat. Podívejte, já jsem nestranná, je mi jedno, jestli tam bude Vrbický, Kraut, Panoc nebo kdokoliv. Pokud ten starosta bude fungovat, je mi to úplně fuk. Teď, když jsem tady šla na schůzi, tak jsem potkala, konkrétně vám řeknu, pana kamaráda, který mi říkal, co to tam ten starosta prodává, tu DPS, co on se na tom obohacuje. To jsou slova lidí, nezúčastněných tady tohoto jednání. Říkám to znovu, oni si pravděpodobně neuvědomili, já že nevím, tento cech zůstane. Já to slyším poprvé. Neodvážete to lidem. Já to slyším poprvé a je mi trápně a je mi... abych vám řekla pravdu, já se za vás stydím. Nezlobte se na mě, ale fakt, tohle to pustit do eteru mezi lidi,
že tam prodává DPSku, že tam na škole se obohatil a já nevím co všechno. Kdo to pustil? Nás rozhodně. Kdo to pustil, se ptám? Rozhodně z nás. Je mi hnus. Já jim možná i věřím, že to třeba ani neřekli. Ale to těm lidem jste vůbec nedělal bohužel. Byla naštvaná. To těm lidem nedělal naštvaná do teďka. Protože to, co se tady říká, protože v tom není žádná, a znovu odpovím, že v tom není žádná ekonomická záležitost, není v tom žádná ani zpronevěra, ani manipulace s penězi, nic takového v tom není. A jak jsme o tom diskutovali, nevěřím, že kterýkoliv člověk, který dneska bude odvolávat starostu, by toto vypustil z si. Pane inženýre, nezlobte se, ale prosím vás, kdo to vypustil, když tady to je plná dědina? Jsme schopni takovým to náladám napsat i veřejné. No to bych prosím. Po celém okrese v tom případě, ale zřejmě to asi tak udělá. Nezlobte se, ale fakt, já jsem vás měla za velice inteligentní lidi. Toto by se nemělo stát a určitě to nebylo nějakým záměrem a určitě to bude třeba veřejně vyhlásit, že nic takového. No to byste měli. V televizi třeba. Rozhlase v televizi. No jako, vám říkám, je to jedno, jestli to bude ten nebo onen. Ale to, co se tady děje, to se mi vůbec nelíbí. Nezlobte se nám. Určitě bychom neradili. Musela jsem vám to říct. Já vás mám jako za velice inteligentní lidi. Co jsem chtěla se ptát, když byl problém se starostou, jo? Má 7 roků už to je, takže proč to teď tak nastalo? Proč jste si ho nezavolali, neřekli, nelíbí se nám to, polepší se. Kdyby to bylo třeba 3krát po sobě, neřeknu, dobré, nezlepšil si se, konec. Ale takovýmto jednáním z ničeho nic, pošpiním člověka, protože já jsem obyčejný člověk, já dělám někde v Ladexu dělníka, jo? Nejsem žádný inženýr, tak jak vy tady. Ale jsou tady ženské z různých dědin. A já jsem ani nevěděla, že našeho starostu odvolali. A oni mi řekli, ty, náš starosta se obohatil, víš o tom, že končí. To člověk ani ne... A jako je mu špatně, protože já toho člověka osobně sice moc neznám. Ale co vidím, znám lidi, moja mama, všetci tvrdí, že by toto neudělal. A tomu věřím. Ale tady toto už mu v životě neodpaže. Jak člověk někdy něco ukrade v obchodě, to má na celý život. To je ten, co tam někdy něco čelnul. A tomu člověku už to neodpažete, ten to bude mít na celý život. A vy jste toho svět. Ani u toho faráře už, jestli půjdete na tu zpověď, protože vás tu 90% chodí do kostela, že vám není hamba. Já můžu za svoji osobu říci, že nic takového není, mám na toto čisté svědomí a já vím, protože jsem šéf finančního výboru, vím, že nic takového není. A veřejně to prohlašuji, že nic takového. Pořád jste neuvedli žádný konkrétní důvod. Ale to takový důvod, že už nějak tak To dlouho. je řekněte konkrétní důvod. už vám tady vystoupili 3 lidi, ale pořád jste spokojeni. Žádný důvod neřekli. Žádný důvod neřekli. Tak já nevidím, co mi chcete plánovat, mě zajímalo. Co mi chcete plánovat? Tak to rád, že vám to bylo 7 roků. Přijel Já vám proti nám změňme ty lidi v radě, aby uměli s panem starostou komunikovat. A nenalezl se člověk, ten, aby se zavděčil lidem všem. Asi to. Protože jestli to bude Petr nebo Pavel, tak za 7 let se může znova stát třeba mít po tobě to samé a budeš se jít na tu misi a starosta. A je to aby. Bez pochyby. Jako, budete diskutujeme. Ten můžete taky splénat, můžete něco říct na obhaju. Zaznělo tady mezi váma jsou lidé, kteří mi řekli, já bych tvoji funkci nerobil ani za, jak se říká, prase. Samozřejmě
a říkal jsem to